my jsme určitě neprodali výkon, jaký jsme si představovali. My se chceme prezentovat aktivním hokejem, hodně pohybu, hodně osobních soubojů a dneska jsme byli ustrašený. Puky jsme od sebe jenom odhazovali, bylo to taky bojácný a samozřejmě gól v poslední minutě druhé třetiny, kdy jsme se nestihli zorganizovat po ubrání nebo oslabení. Gól na 3-2 v poslední minutě třetiny, prostě ten nás asi zlomilo. Bohužel pak už jsme ve třetí třetině se nedostali vlastně do žádný větší šance, aby jsme ten zápas ještě mohli zdramatizovat. To já si myslím, že jsme začali dobře, prvních 10 minut jsme byli lepší, měli jsme tam nějaké šance, ale od začátku sezóny dáváme těžko, se nám třeba hodně šancí na gól a zase nám tam nic nepadlo, takže pak se postupně těch druhých 10 minut v první třetině byl soupeř lepší, ale jinak si myslím, že ve druhé, ve třetí třetině jsme to utkání celkem měli pod kontrolou a jinak to bylo bojovné utkání.